Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak, OK, čili to bychom měli a... Vlastně teďka na začátek byla takový chvilka tichá pauza, ale chtěl jsem si tu hru vychutnat, tak jo, takže tady to teďka doděláme. Vadí mě tady tenhle tempo, který mě tady nehorázně vadí. Uvažuji, že to spíš možná neudělám takhle. No, to je možná i lepší, ne? Co myslíte? Zároveň to tady takhle sedí s těmi schody. Konečně jsem to udělal. Po dvou letech, co tady mám ten sklad, jsem to udělal hezky. Tak. Takže to je tady Michal, vítám vás u 161. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle, jestli tě poznali, tak budeme dělat takový dva menší resty, který tady mám a dneska odpoledne jsem se vám dával cedulku, tamhle byl můj úkolníček, který je tam ve druhém patře a chtěl bych si zároveň dneska i ty resty odentat ty dvě cedulky, tak jo. Čili já to asi nemusím ty prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme neděli, 18. září, teďka je půl jedný odpoledne, tak stopky běží a jdu opět začínám takhle z game menu je tenhle ten. Ano, začíná mi hrát nostalgická hudba, jen co jsem to zapnul. A ještě se skočím, koukám, vyspadíte, dáme to ještě ani mám načtený, prostě zapnul jsem to a hnedka to začalo hrát, jak jsem si říkal, že to chci mít tak, jo. Takže... Mám skočit ukázat ty resty, vyspím se, skočím si pro věci a... Budeme asi moc vyrazit, jinak od minule jsem vůbec nehrál za kamerou, tady. Ale vůbec, od toho minulého dílu, kde byl ten timelapse. A tady vidíte ty resty. Tohle je jeden. A tohle je druhý. Co jsem si sem přidal. Jo, to je takhle. Teď si to jdu vyspat. Tady to je ono, tady to chci udělat. Tak, OK, čili to bychom měli a... Vlastně teďka na začátek byla takový chvilka tichá pauza, ale chtěl jsem si tu hru vychutnat, tak jo, takže tady to teďka doděláme. Vadí mě tady tenhle tempo, který mě tady nehorázně vadí. Uvažuji, že to spíš možná neudělám takhle. No, to je možná i lepší, ne? Co myslíte? Zároveň to tady takhle sedí s těmi schody. Konečně jsem to udělal. Po dvou letech, co tady mám ten sklad, jsem to udělal hezky. Tak a teďka. Tady podlahu. Sakra. A takhle podlahu. Už je to vypálený od minulého dílu? Ale už to je vypálený. Wow. Jasný. Dneska budu muset uklidit, už toho tam jem hodně. Jo. Ach. No tak jdeme na to. Točky pryč.
konečně tady ty torčky pryč. A já už asi zaslabím tu hudbu zase. Dáme to na kolik, dáme to na 50, ne? No, to je lepší, už to zase tolik neřve. Tak, a já to udělám i tady pod těma dveřma. Tak. A dneska to chci udělat. No to není tak hrozně vadí, jak je to rychlý. Tak. Tak. Hop, a teďka ještě odkopu tady pod tím enchantem. Jo. Ani, to už jsem zapomněl, že jsem to sem dával tu dýni svítící, ty kráso. Už to je dobrá historie. No, ani mě, jak se tady docela seká, ty kráso, kvůli tady blbej porodnici. Ta porodnice mě tady začíná docela ritovat. Uvažuji, že tam prostě jenom udělám takovou menší genocidu těch lesničanů, protože se mi to tam seká, jestli mi to díky tomu seká nehorázně. Začal jsem se takhle podíval, říkal mám 70, pojel se takhle a no, jsem rád za 20. Hrozně trhaný, takže uvažuji, jestli udělám takovou menší genocidu těch lesničanů. No, konečně to tady aspoň vypadá teďka trošku jiný, tady to ještě tady vzadu to odkopeme. Ježiš, že tady bych to dělat nemusel, ale chci to mít hotový. Tak, ne. Rozsvítím to potom. Teď jdu odkopat tohle to takže dveře. Tak. Dřevo, dveře, ať se mi napadne to v inventáři, hop. Hop, dobré, tak. Zrušíme tady zase ty torče. Tady už tady taky jsou dva roky. Ach, ale teď pod těma schodama to bude docela sranda. Hlavně si myslím potom rozkopnout ten redstone, sakra. Bude docela problém. Tak. No, ty bacha na ten redstone. Víš, já nevím teďka, jak to máme přesně řešený, už se to moc nepamatuju, jsem to stavil. Přece jenom to už to jsou taky dva roky, když jsem to stavil tu výpalovnu. Slavno. To si děláte srandu, ty krásou, protože to je tak rychlý, protože jsem se nadával tu efficiency 5. Protože jsem se nespokojil třeba s tou 4 nebo 3, nebo která mi tam vlastně padla, už si taky nepamatuju. Proč jsem se s tím nespokojil? No, tady už je redstone, takže bacha. A měli jsme podkopnout to, co nechci. No, spíš to, co tady chci mít. Tak. Už pak by ta výpalovna samozřejmě přestala fungovat. A byl by to problém. Tak. Takže tady to, tady tuším žádný redstone byt neměl, tak. Hop. No. Tak to musíme udělat takto, nejdřív kolem toho. Kolem toho redstone, ať to mám. Tak, tak. Jo, tady to je. Takže na mě došlo. A je ten kousíček vzadu, tak. Ale to tady mít konečně designovaný. Tak, schodiště. Jo, no, ale to tady udělám, že se mu to nelíbí, no tak.
tady já udělám. Aha, došlo. Tak, hop. No, máme to. Tohle to bychom měli. Tady zase zpátky na dosvítím. Tak. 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 Tak a už to si nebudu tak přání, takhle stačí tady ještě možná sem do rohu, takhle a dosvítit tu druhou. Pravda, možná jsem to mohl udělat předtím, než byl safe, abyste to už v tom saveu měli, ale to je jedno, tak. A máme to. No, a je to nadizajnovaný, hned to tam vypadá líp, ukáž. No jo, to je hnedka lepší takhle. Nemyslíte? Já si myslím, že asi jo, co? Tak, teďka si jenom odnesu... tohle. Z toho. Jo, a než si vyklidím inventář, aby se mi tam vůbec nic nevešlo, stejně se mi tam asi nevejde všechno, že... to železo a to za to je nejenom z minulého dílu, kdy jsme byli v tom timelapsu branchmanovat, ale to taky myslím ještě z toho, kdy jsme dělali ty resty a těch, ty souřadnice, který mě ještě pár restů tam mám, takže to se ještě na to nějakým díle vrhneme. Ještě pár souřadnic tam napsaných mám. Tak. Odnesu to a potom pravděpodobně budeme těšit nějaký břízy, ať mám aspoň něco. Ať mám aspoň něco. Protože břízový dřevo mě hodně rychle dochází. A vůbec se mi to nelíbí. Ta taková polička tady chodíš, tady to je hotový už. Tak, a teďka tady to vybrat. Je mi jasně, že mi to do inventáře všechno nevejde. Ale co se mi vejde, to chci pobrat. To je. Teď jsou asi možná půjdu udělat iron bloky. To asi bude nejjednodušší. Než furt lítat sem tam, tak si půjdu udělat iron bloky. Ale tady jsem si udělal 16, tak umří, to by naštvalo. Tak. A to mě nevíde, takže to máme dva staky. Musím nabrat další. Zároveň bude noc, čili se budeme moc krásně podívat, jestli to tady všechno pořádně svítí, jestli je to osvícený všechno. Z toho zlata bych bloky nedělal, že toho zlata zase tolik není. Je tam hlavně toho železa hodně. A potom se ještě zkontroluju, kolik máme ještě zásob uhlí. Tak, nejdřív, tak. No, že to máme tři už. Dáme ještě jeden, tak. Sakra, nedáme jeden, tak nám chybí. No prč, nic nevím, tak to ještě takhle poskládáme, hop. Hop. No, že máme 356, teďka to zlato takhle. Tršný, ne? Tady to. No, taky, jak dlouho jsme to těžili, ty souřadnice, to je tuším z těch, to bych byl na posledních těch souřadnicích, tenkrát ty trhně, jak jsem tam zaučil do té lávy a to tuším je, že to nevím, kolik ty díly, to byl asi dvou díl a to se teďka přesně nic jistý, kolik mám, myslím něco kolem hodinky a půl, no a teďka ještě. Další hodinka a půl, to je minulý díl, takže nějaký 3-4 hodinky tady to natěžený, i tak si myslím, že to je dost. Tady celkem dost, to možná bych taky mohl udělat už bloky, a kolik je tady železa. Dost. Teď co, ještě udělám bloky z tohohle. Ještě tady všechno vyberu a...
Uděláme, budeme dělat bok ještě, víte co? Tak. Říkáme, to pobereme co nejvíc, tak? Krásně nám to vyšlo. To dám asi jako screen na Facebook. To dám asi jako screen na Facebook, tohleto. Takovýho železa. No možná jsem se na ten stack mohl nechat, když jsem si potřeboval něco kraftit ze železa. No to je jedno, tak si tak ho necháme třeba. No to stejně asi. Tak se ukáž, svítíš? Jak moc to tady svítí? Tady je dobrý, to tady je zádu. Tady to určitě nemám, aby jsem to sem dodělal, ale to je jedno. Jo, já si myslím, že to svítí dobře, čili tady můžu zavřít a budeme si moc odškrtnout cedulky. Odškrtnout, zničit cedulky, protože tady ty resty už máme teda. Dáme jeden stack. Kde? Já někde slyším. Mámhle je. Vůbec. Je zajímavé, kde se nám mohl spawnout, já nemám nic, aby jsem ho zabil. Sakra. Not good. Umři. Bychom měli. A jsem aspoň možná ten meč mohl nechat, no to je jedno. A já bych to tady už doosvítit pořádně. Tenkrát jsem to tady dělal na tom konci toho června a pak jsem se už... Od týho by jsem se k tomu zase nedostal, protože je to hrozně nudná práce a... Říkám, měl by jsem to už tady asi osvítit zase. Tak, máme třetí stack. Nechám asi těch 17. No a možná ani tady to nevíde, že... Sakra, vlastně ten stack chybí, do prčic. Sakra. Není, tak tady to necháme z toho štáka kraftit, nebudeme, i tak jsou 3 stacky pěkný. A pak tuším, jsou ještě někde, je železo. Fire on Clan farmě. Která funguje naštěstí. Tak. Vidíme ty iron bloky, tak. Máme jich už dost. Ano, si tam uklidil ještě to železo a došli si zpátky věci své, tak. Tady přerovnáme. Škoda tady nějak v taky, že jsem si mohl dát tu značku, co je tady v rohu a mám by se mi to srovnalo, to je škoda. A to nechci už vidět, tak. Přerovnáme inventář, takže. A je takhle. Teďka je luk, nad nimi jsou šípy, jídlo, tohle asi souhlasí. Tak. Dobré. A já to mám někdo nevím, protože je to moc řve. Tak dobré. OK. Já jsem zapadl ještě do Iron Golem farmy, ale tam tať hodný železo. Zase to jsou skoro 3 měsíce už, co jsem tady zastavil. Ty krása, to zase hrozně uteklo. Ha. Dobrý, jo. Kaž, to tady je. Já bych se někdy spadl, aby se ale to vážně funguje. Teď by se hodilo, kdyby zase propadl. Potřebuji 9, co nás tak. Tady to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hele, přesně.
Musím něco myslet ještě co s těma kytkama. Tohle tady asi nechám. Tak. Jo, až jsem za kamerou zase přitáhl nějaký krávy. Co je to ještě truhle? Jasně, kůž. Když bych potřeboval kůž, tak aspoň kam si pro ně mám zajít. A teďka schání nejbližší krafták, což je asi tam ten, co? Ale se iron bloky nekraftí jenom takhle, no. Jo, dobrý. Další stack. No, co jo. Teď se skočím vyspat, půjdu ještě na nějaký ty břízy, ale... Vlastně budete psát, jak jsem si to načítoval určitě. Ale nenačítoval, všechno tady to, všechno, všechny tyhle ty věci jsou poctivě natěžený nebo získaný s farem. Nic není načítováno, tady není načítovaný ani jeden blok tady na tom světě. Takže tě nějak přemýšlím, myslím, já jsem to měl takhle. Jo, to mě sedí víc. Takhle jsem tam měl. Prohozený kyblík s jídlem. Jo, ještě za kamenou jsem si zase přinesl perly. Protože jak si pamatujete live stream, tak jsem vybral všechny a skoro všechny jsem vyportoval, zůstane asi dva stacky, takže... Live streamu, myslím ten poslední live stream, ten průzkumnej, který byl, kdo on byl. 9. tuším teďka září, že byl stream. No, myslím, že teďka 9. No. Jedna, dva, dneska dopoledne jsem je sem dával a dneska odpoledne jsem je dal pryč. Tak, ale jdeme ještě natěž nějaký ty břízy. Rychlosti dáme dozadu. My jsme už taky dlouho nebyli, ani ne, kdy jsme tady naposledy byli. Ne, já to podnici tady hrozně jedy, to je 10 FPS, tak to je šílený 9, 8. A já tam asi vážně musím udělat nějakou menší genocidu. Kolik jich tam je, pro boha. Vždycky se zpětu ty kálesy, kde to vidím? 600? Asi jo. 597, jestli jsem se nespět. Nejsou tam ještě nějaký dole, no. Díky tomu, že jsem to osvítil, tak tím už se tady nic nestane. Tím, že už to tady osvícený z toho konce června. Musím těžit, protože mě tam to dřevo bílý pomalu, ale jistě dochází, už jsem to říkal, že jsem stavil tu rozhlednu. Jsem říkal, že 160. díle teda půjdu těžit v Rýze, jako jsem šel těžit do Branchmine, takže Rýzy se tak nějak nekonaly. A už by bylo na čas, ale zajímalo by mě, proč tady ten zarostal, no to je... Já bych natěžil aspoň tak ty dva stacky dřeva zase. Kolik mám skoro stát, no to bude rychle. A to bude zhruba tak tady na ten akorát už. Tak, jde. Tak, dobré. Když jsem se chtěl po saplingách, jestli výborně. A už mám přes tak výborně. A já vycházel svaz na to původní místo, takže hop. A jak koukám sapling, takže ten rostl tady. Tenhle rostl tady. Dáme dole nějaký sol, jo sol. Tady, tady. Tady byla tahle bříza. Hop. Ne, už tady nebyla, to bylo tady to, co nezarostlo, což nechápu proč, jak to může zarůst.
Tady byla bříza. Tady mě přijde takový prázdný prostor, takže hop. A tam mě přijde takový prázdný prostor. Hop. Tak, dobré. Já musím stát takhle, aby se to tolik nelagoval. Výborně. Dáme tu skáčci, má tady to opadá a mám z toho další saplingy. Tak. Se pojď zase sami si nějaký, ano, spadli. Je velký prázdný prostor, takže tady můžou klidně růst. Potom tady tam může vyrůst klidně tady v těch místech. Tady ta může vyrůst v těch místech. Tady klidně tady, teď on to je úplně jedno, jak vyrostou. Nebo kde vyrostou. A mě vyrostou. Tak, tady je, nahoře koukám. Dva dokonce, z toho vypadly, tady. Potom, tady může vyrůst klidně. Tady bych ji nebránil. Tady bych nebránil, tady. Takže to ještě obnovíme tenhle tady. Tady. A. Tady klidně já tady tu trošku takhle posunu. Tu posunu tady takhle obok, tak. Tady. A. Tady já tady tu zase posunu, hop. Nechci. Ještě třeba skácíme tuhle tu, no tady to mi totiž nelíbí ty listy, že chce, aby to všechno opadalo, tak pojď, hop. Tady. A to je mě přijde, že takový velký prázdný prostor, že už tu budou nějaký saplinky, hop. Výborně. Tady může vyrůst. Tady na tom rohu může vyrůst, tady ještě může vyrůst. Třeba klidně tady uprostřed, tak. Tady jsou tady saplinky. Když jsem měl to prázdné místo tady. A možná tady je blízko, až tu dáme třeba sem. Tu dáme sem a je to. Tak a můžu začít růst. Tak. Dobré. Kolik máme, no. Ještě jeden strom. No dáme, tak už koukám dokonce a i vyrost, ten jsem si sázel. Sem, jak to vypadá s těma saplinkama. Tak. A to vždycky tady ten kopec je ještě Bridge Forest, co? Jasně, Bridge Forest, takže ještě můžou klidně růst tady, tak? Musím někde udat tady ty, takhle, takhle. To na ten roh může. No, koukám, že tady ta vyrostla. A tahle možná vyrostla. Kaž, kolik máme dřeva? Já dobře, to zase na chvilku stačí. Nevím, jak dlouho, ale na chvilku určitě ještě, jo. Zase jo. Pro dnešek to dáme asi pomaličku všechno, bych to tak viděl, že tady ten díl asi... No, ukončím, tady nějaká díra po creeperu, asi jsem usvětlil, to tak vypadá, mám pocit, že tady ten král bouchnul. No. Tak jo. No a pište, co jste chtěli do příštího dílu, abych dělal. Jo, co jste chtěli nějakým dílu? Já nevím, jestli do toho příští...
jestli než budu natáčet ten příští, jestli tady ten stihnu vydat, ale pokusil bych se. A říkám, tady to teda točím v půlce září, takže jsem zvědavý, kdy to vyjde. Tady to probavně, tady ten díl vyjde tak zhruba nějak, já nevím. What the? Je, to je idiot. No, jen sám zůstaň. Jen sám zůstaň, blbe. Tak. No, a zase to vypadá trošku líp to dřevo, co? Ještě uklidíme ty dvě cedulky. Výborně. No, říkám, pište, co jste chtěli, a jak dělá dál v této sérii. Se říká, nevím, jestli to vyjde, aby to bylo příští díl, ale třeba nějaký ten další to může být. Pište, pište. Už chváně to dali, co vy myslíte, aby jsem dělal. A jak se tady tím směrem, jakým směrem se má tady ta série odvíjet. Tak. A ještě tady takhle ukážu, co mám zhruba v plánu, že mám já nápady, co jsme mohli dělat. Tak, klidně se tady pozastavte to video, pročtěte si to, nebo vlastně se můžete zajít i v saveu, to tam budete mít taky. Tak, dobré. Hop, tak. Hop, dobré. Tady něco mám, sklo, no. A tohleto, no. Tady to nevím, proč je tady, proč tady mám u jídla. Smooth stone, sand. To je on sand? Tak to ještě přepálit teda. A já jsem se chtěl vlastně podívat ještě, kolik tam zásobu toho uhlí, co? Tak to ještě teďka ke konci dílu rychle uděláme. Vlastně pokud se mě... Jo, asi zapadá podle těch mraků, takže... se potom stejně ještě asi skočíme vyspat, ještě to ukončím. Tak, hop. Tady nic. Co ten hopper? Ty kráso. No, hodně se tady stenčily zásoby, to znamená, že tady mám jo, už staka čtvrt. No. Hodně se stančily zásoby teďka ty, jak jsem dělal ty souřadnicové resty. Že předtím jsem měl ještě ten hopper plný a teď už není, no. A to znamená, že vlastně stak uhlí vystačí na, na 8 staků věcí na přepálení, co? Takže, že tam teda staká 12. Tak to mám na... 8, no, to jo, a je celých 10 staků věcí, ještě v tom, na každou pec necelých 10 staků, což teda, jako při mým tempu, jestli zase někdy teďka se budu věnovat těm souřadnicím, tak to klidně tyho zaplním, jako ty vodě, tak to jsou tak ještě dvakrát, třikrát souřadnicový ty resty a uhlíně tam dojde. A mě to je pěkný pohled na tu megatajgu. Hodně pěkný pohled. Tak. No, a já si myslím, že to asi dá půjdu ukončit tenhle ten díl. Dneska to bylo takový plný restu, no a... To je pěkný, jak to tady svítí. Ten Birch Forest svítí, akorát dáme ty kopce, ještě bych musel svítit za nima. Ty hory ještě nemám osvícený, no. Já to říkal, že půjdu vyspat, ale to je jedno. Tak jo, jak já to teda plně ukončím, děkuji vám za schýnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu, dneska to tady říkám, bylo takový plnění restu, vlastně to jsme udělali, tak dělali jsme tam vzadu tu spodní barášku podlahu, dokonce to tam je trošku vidět, a potom jsme ještě tam natěžili nějaký vřízy, co jsem říkal už před minulým díle, že budu dělat, ale takhle se k tomu dostal až teďka, jako jsme v tom minulém díle teda byli těžší v tom timelapsu, dole v Bridgeminu. Tak jo, a já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí a zase někdy u dalšího dílu nekonečné série s číslem 162. Ahoj!